Linda. Miluji Michala Davida. Prejbrdnu. Papíček by to zvládl. Nikam zů. A je začal svítit sníčko? A neodcházej. Nech skáče. Nerad jsem sám. Zůstaň. A neodcházej. Neodcházej. Jo, Eldo, pojď do Československova pala. Aj, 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 aj. A neodcházej malou chvíli. A pojď to, pojď to. Zůstaň. To je písnička, to je písnička pro Pepíčka. Dva chvíli tady potí, se jmenuje Linda. Zůstaň a neodcházej. Nerad jsem sám. Zůstaň a neodcházej. Ztrácím. Oh, skoky. Co to je? To je všechno.